to vypadá, že dneska strávím den v Kennedy Meadows, protože čekám na Jersey Boys, až dorazej, což by mělo být dneska, pak si dávají asi den volno. Tak zatím nevím, s kým půjdu, jak to bude vypadat. Tamhle je Legend a dělá palačinky a kafe k snídaní. Je to ten Legend, jak jsem o něm vyprávěl. Takhle vypadá obchod, General Store, a tamhle vzadu se kempuje za tím kopcem. Next time. Tady Legend hazí sekeru na svoje auto. Ještě v rychlosti proběhnu tady ten krám, abyste viděli, co v něm je. Tady je nějaký základní jídlo. Vše, co potřebujete, drogerie a podobně. Zmrzliny, pití, piva, něco na opravu, vybavení. Mají tady beer kanistry, prádlo, odesílají balíčky za $5, které si můžete zabalit, sprchy. Obědě, vzali jsme si shuttle a vracíme se zpátky do General Store. Takhle vypadá údolí Kennedy Meadows. Teď právě dorazili všichni. Dan, Keelan, Splinter a spoustu dalších. Takhle to tady vypadá. Spoustu smradlavých hackerů a já se rozhodu, jestli půjdu zítra nebo až pozítří s nima. Nechce se mi to trávit další den. Teď jsme byli v obchodě s vybavením. Tady na tom místě. Vlastní to paní, která napsala Yogisku, která je známá mezi hikery. Tak se začínám balit. Už mi to tady nebaví, už jsem tady druhou noc a další noc se mi tu čekat nechce, protože Dan a Keelan, s kterýma jsem původně chtěl jít, tak přemýšlí, že se ještě zítra porazej, tak prostě půjdu a až to bude nějaký hustčí, tak tam na někoho počkám a uvidím. Je tady dost lidí, kteří znám a kteří půjdou teďka, tak uvidíme, jak to všechno bude. Je 6 hodin, já jsem zpátky na trailu. Dneska mám v plánu jenom 4 míle, jen abych se dostal z Kennedy Meadows, protože už jsem tam byl 2 noci a 2 celý dny a už to na mě bylo moc. Kluci, se kterými jsem chtěl jít, tak ty vyrážejí až zítra odpoledne. Tak půjdu teď první 2-3 dny pomalu a oni mě doženou. Pak až bude sníh, tak půjdem spolu. Tak tamhle teďka je natažený zelený mohavský křestýš. Blíž k němu nepůjdu, je asi metr velký a docela vyklidněný, takže ani nechřestí a nikam zdrhá. Ještě zkusím mít. Trošku skočil, jak se lekl mýho stínu,
a je tamhle v tom křoví. To nebudeme rušit. Tak protože se mi nechtělo dávat 3 dolary za sprchu v Kennedy Meadows, tak se teď myju tady v té řece. Takhle vypadá čistá noha proti špinavý. Tady dneska spíme na pláži. Spím tady s německou Julie, která se rozhodla přeskočit Sierru, že jí moc true hike nebaví. Jede s legendem objíždět Trail Magicy a bude dělat denní hajky, to je to, co jí baví. Takže vynechá Sierru a pak půjde asi Oregon a Washington, ještě neví. A z Kennedy Meadows odešla taky, protože už tam byla moc dlouho, tak šla jenom 4 míle sem kempovat a zítra ráno se vrací do Kennedy Meadows a odjíždí s legendem